Lásko, nechceš pomoct? Ne, jen se a pracuji, je to moje práce. Lásko, dneska doma bohužel došla rýže, ale našel jsem poslední rohlí. Bože, je poslední, tak musíme se rozdělit. Nevadí ti to? To nevadí, musíme šetřit na budoucno. Dělej pořádně, až to doděláš, tak jdi umýt nádobí. Nechci mít nádobí, jo? Lásko, koupil bys mi to tričko z HMK? Jo, koupím. A co ty boty, co jsem chtěla? Jo, taky koupím. A iPhone 13 růžovej? Jo, tak jaký iPhone, ty mrk? A to jsem. Karel! Kde pak ty ptáčku hnízdo má? Karel, já jsem tvůj fanoušek, každý den poslouchám, kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Počkat, ty jsi mrtvej, ne? Oh, cool.